Celá moje 8letá práce na to, aby se stal kvalitním streamerem, youtuberem a hráčem, mistrem světa v Hearthstoneu, komentátorem a tak dále, skončila v tom, že jsem ten týpek, co říká cože. That's f***ing it. Cože? Kamu, pes, můžu se pohladit. Tak prej ne, ty vole. Prosím vás, neposílejte to Pavlovi, ty vole, zase. Patří mně. Keď som bol na LAN v cechách, objednal som si v restaurácii rezeň a kasnička sa opýtala, ze co to je. Co to je rezeň? Kámo, právě jsem dostal informaci od YouTube, že nově budou na delší videa lepší peníze za reklamy. Ty p***čo. Já normálně mám dolary v očích, ty vole. Let's f***ing go. Cože? Tady Paja 18. Kámo, on má pořád ten můj aler! Ježiš, to je fakt kot ten Pavel. Ježiš Kriste. Kámo, tady štej durák vystrčí hlavu, tak já za to nemůžu, ty vole, prostě. To byla jeho chyba, to byla čistě jeho okay. Dobře. Why you bully me? Chicklout na to udělal video? Čo, existuje něco na to, Chicklout neudělal video? Mají ten týpek, vole, rodí ty videa jak, vole, k***anská matka. Prostě, jako... Ježiši Kriste, to je zase vtip, ty vole. Udělal jsem chybu. Jako prostě... Ševina! Úplná p***ševina tohle ta hra. Hra si prší. A dost. Takhle p***ci. Ještě jednou uslyším, že jsem hrál prší. Tak vám ty karty normálně vezmu, zamíchám a narvu do prdele. Už toho mám fakt plný zuby, tyjo. Najděte si nějaký jiný výmluvy, děkuju. Stay low, the airbase is ahead. A. Crash. Ježíš, co to je za ovládání tohle? Je v pořádku, to takhle dopadně. Je to těžký. Že to pro tu komunitu, pro ty diváky je tak... To udělá. No tak jak jsi to myslel, jako když Natália něco udělá, jako co... Nope. Je takhle, no tak třeba prostě se mi se, třeba nevím, teď nope. Jsme se řešili to, že... Dobře. Přestávám šetřit ženský, normálně. Přestávám šetřit ženský, ty vole. Kvadrát. To je kombinace nějakého zvířete, který vůbec neznám. To vypadá jak nějaký pes. Lightweight. Známe všichni dobře Petra, všude kam šel, tam tě smetla, jeho mocná kadeře, která vlála do té doby, než se sekla o dveře, dveře bouchly, Petr ječí jeho chlouba v pantech ničích, mocné panty ocelové, nabídli si něco nové. Lol, ty vole, děkuji, Jamo. Tamhle jsme psali básničky. Přišel Petr takhle z rána, pro všechny to byla rána, místo pleše naleštěné, měl tam vlasy nastřelené, které vály po okolí, kolik pak to asi stojí, všem se chlubí novou kšticí, prý za to dal jenom plíci, plíci levou, tak i pravou teď už nehne ani brvou. Jemu děkuju, tak to bylo hustý. Pleš, svalů jako vyhazovač, má pleš, falešný aim, víte co, zapomeňte na to. Kámo, to z nějakého sadové rytmus, ty vole. Má pleš! Má... Kámo, uděláme ten song Má pleš. Já musím fakt toho Vojtěcha nějak překecat, ty vole. Já potřebuju Vojtěcha a tak třeba 50 sekund a uděláme z toho normálně klip. To nějak vymyslíme prostě. Nikolaj, ty ruská k***ko, co tam stojíš, ty vole? Bye, have a great time!
co bylo za play, ty vole. Tak tohle, prosím vás, pošlete Pavlo. Hele, Checkout začal hrát Modern Warfare, můžeme vzít Checkout do tria. Ne, dělám si prdel, musíme vyhrát. Ale Checkout začal hrát Modern Warfare. To je k***ák! Kdo to dá? Nejzásadnější není to, že jsem čtvrtý, ale nejzásadnější je to, že jsem nad Pavlem. To mě normálně úplně hřeje u srdce, ty vole. Yes, ty vole, kámo, vyhráli jsme! Oh, to je neuvěřitelný. Šemina! Šemina. Tak co čete, dokázal jsem to. Jsem neuvěřitelný gut gamer, ty vole. Agraelus je proti mě, ty vole, akorát močka. Jo, ale jsou to ligeni, které nejsou chromozomu X. Jeden z nich, který je chromozomu 20, se umkrát zvyšuje pravděpodobnost, že muž splešatí. No. takzvaný Vojtěchův chromozom, ty vole, přesně. Ježiš, tak tohle je super, to zjistě to existuje, ty vole. To, že nikdo nemoderuje chat, to je prosím tě kvůli tomu, že opat má prostě k***ráky moderátory. Jako opravdu, jestli bych doporučil jednu věc Danovi, tak je to ať vyhodí moderátory. Jako opravdu Kikin a spol, tak jsou fakt úplně retardy. To jsou jediný lidi od opata, který mají u mě ban. Jediný. Všichni ostatní u Dana jsou úplně v pohodě. A to tam má kámo 3,5 tisíce lidí na tom streamu prostě. Ale jeho moderátoři jsou fakt debilové. No, Stop it. Get some help. Tak čete, ale budu chtít jako veliký pop champion. Užívej to, dokázal jsem to. V neděli jsme dohráli Oriho. Poprvý v životě jsem se na konci hry rozbrečel. Jsem špatný streamer kvůli tomu, že mám nějaký city, ty vole. Zvlášť ještě u takovýhle hry, která to podporuje ty emoce, no, tak jsem to s***rák, ty vole. To je takový k***rák! Teď patří mně. Včera si říkal, že pokud chceme něco instantního, máme poslat donáte, prosím tedy o jednu instantní kávu, hrdinovi napíšu o mléko, nevíš, kdo má na starosti cukr. Ježiš, to jsou takový k***ráci v těch nejtech, ty vole. Baví vás to hodně prostě. Tady se fakt doma nedá existovat. To dáš, Klaude, my ti věříme. Aaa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 
Ne, pojď sem, ne, ježiš, do píč. Rozbitá hra, ty vole. Ne! Já bych poprosil, jestli můžeme ještě předtím, než to pustím, dát všichni k Snapimu odběr. Protože, když se podíváte na to, že Snapim má na YouTube 50 000 a takový matlák jako Herdin má 500 000, tak je to fakt kurva nefér. Takže prosím, běžte všichni dát k Snapimu follow. Nikam neporti, jsi behind? No. Jsi s***, to byl můj kill. Dobrá práce, týmově jsme ho zabili. Já bych stejně bych si kámo měl tebe nechat udělat novou profilovku. Z tohohle toho. Mě hlavně hrozně zajímá, jak to dopadne, když já půjdu na to nastřelení těch vlasů. A budu mít najednou dvakrát tolik vlasů než teďko, tyjo. Jestli pořád mi budou lidi říkat, že jsem plešatej, nebo to jako někam zmizí, no. To jsem tady zdravý, ty vole. Ne! Ne! Babbe si t***ko! Ty jsi mě hostnul, já jsem zase umřel. To je fakt jenom tvůj efekt tohleto. Prostě Babbes má 30 diváků a jsou to největší mrgy na internetu. Normálně fakt hajzlu.